Vítejte v naší obrácené zoo. Já jsem Jany a jsem ředitelka této zoo. Támhle už vidíte naší zoo. Tak to vypadala příroda dříve. A teď je konečně čistá. Tak, toto je první člověk. Toto je tvůj člověk, na které můžeš jezdit. Tady se medvěd přečetl něco o daném člověku. A tady je další člověk. Tady je další info, tentokrát o člověku s merdotem. Když se nad tím zamyslím, mě by také nebylo příjemné, kdyby mě tu nikdo věznil. Nechám lidi z naší zoo propustit. Do roka a do dne se zde sejdeme a uděláme si piknik. Tak se i stalo. Do roka a do dne se udělali piknik.